Máme tady profesionálního síťovače neboli čističe bazénů. Prosím vás, pane čistič, řeknete nám něco k tomu? Je to 100% čistý THC. Půjdu do toho hašiš každý den. Jo? 4 lopaty. 4 lopaty. Každou hodinu. A tady už je jeho asistentka. Tady už je jeho asistentka, ale... Budeme řezat vodu. Vodu? Motorovou pilu. Už jste nikdy v životě neřezali vodu? Ne. Hej, to vezmete takhle a musíte krájet podélně. A na šířku. Jo. A po letech. Jo. A musí být ale mokrá po obou stranách ta voda. Aha. Tak se nemá stydím. Předávám slovo tady kolegovi. Já si myslím, že už jste nám řekla vše, no. Takže to čištění teda 4 lopaty hašiše, tohle no. A kolik takhle uděláš těch koleček denně? Ale nedělám kolečka zase, dělám opělníčky. Opělníčky? A spolčový moment v té sítky je tak 20 kg na 4 deka vody. Aha, výborně. Ty holuby, jsem když chodila získat na těch rantlech. No, tady se podepsali vlastně. My jsme vlastně přilétáš Moravy, tak to říkají jenom na ty rantle. No. Říkají do vody a jenom na ty rantle. A to jsem se naučil. Jak je to možný? To je... To jsem se naučil, no právě. To, jo, tak. Jsem jediný v Evropě, který má tenhle druh takhle. Jo. Jižní to jsou ty holubí obrubníčci, ne? A trik je v tom, já vám to teda prozradím. No, povídejte. Trik je v tom, ty holuby přimět k tomu, aby, já nevím, jestli na to můžu říct. Jo. No, povídejte, tak. Diváky by to zajímalo, že jo? Prostě musíš před těma holubama se vysedat ty na ten rantl. Jo, takhle! Aby viděli, že tam sereš. Takže vy jste je to učil vlastně jako mimino. Jako mimino. Ukážeš a on jede. Vlastně to byla růžová barva a jak jsme na to srali hromadně, tak to takhle zašedivělo. Jo, tak, aha. No, a jako zlepšila se nějak pevnost toho rantlu nebo něco, mělo to nějaký vliv na to? Jo, už to tolik než bunká na hlas. Jo. Dalo večer, že to zbunkalo. Taky spíš a najno. Jasný, no. No tak jo. To se vyjede tak 50 holubů. Není ta voda tvrdá? Tak jo, milí diváci, slyšeli jste, to bylo z receptáře Prima Hlodů. Ale nadějte si tady svoji práci, jo.